Kdo je Marek Valášek? Marek Valášek z profesního hlediska je člověk, který ho baví učit matiku. Kdo byl váš nejoblíbenější učitel? Můj nejoblíbenější učitel byl pan docent Mirko Rokita na matfizu. Měl obrovský smysl pro humor a hrozně moc mu záleželo na tom, abychom ty věci chápali, abychom je pobírali. A měl fantastický jako výklad. Já vždycky, když už viděl, že upadá pozornost, tak hodil nějaký vtípek nebo nějakou historku a to bylo jako super. A vlastně z takového nejobávanějšího předmětu, což je matematická analýza, tak se vlastně stal jako nejoblíbenější předmět, aspoň pro mě, ale jako i pro spoustu jako dalších lidí. No. Takže pan docent Mirko Rokita, největší borec, prostě jako pan učitel pro mě. No. Matematika je strašák pro celé generace dětí. Jak je tedy možné, že se nejoblíbenějším učitelem stal matikář? Je to hrozně jednoduchý, jako mohl to vyhrát kdokoliv jiný. On se to si to říká anketa, ale ve finále vlastně to byla spíš soutěž, protože tam byla nějaká porota, my jsme měli nějaký úkoly a tak. A nevím, tak ta porota mě zvolila, protože se jim to asi líbilo, to, co jsme tam udělali. To bylo jako i s dětskama, samozřejmě to nebylo jenom, vůbec to nebylo, jakože jenom o mě. A klidně to mohl vyhrát někdo jiný. Jo, to jako původně. Co podle vás děti ve škole potřebují, aby byly úspěšné? Vlastně dneska je ohromné množství lidí, kteří nastupují do prváku na vysokou školu a vlastně zjistí za půl roku, za rok, že je to nebaví a jdou někam jinam prostě, jo. A teď se v tom tak jako plácají prostě, jo, a nevědí co. Takže já třeba začínám jako dětskám říkat, že je dobrý přemýšlet o tom, co je baví a v čem by chtěli být dobrý. A tím neříkám, že musí hnedka jako se rozhodnout pro nějakou dráhu, ale aspoň to třeba jako začít zkoumat, jo. Tak s nima o tom začínám mluvit třeba jako ve druháku, no. Co vaše dítě? Chodí do školy rádo? Všichni moji kamarádi jako řešejí, že jejich dítě nechtějí chodit do školy. Moje dcera vždycky brečí, když musí ze školy. Tady už jsi tady, já ještě nechci, jako jo. A my jsme tu školu vybírali jako rok a půl, jo, prostě a to bylo opravdu jako tvrdý výběrový řízení, že jsme věděli přesně, co chceme. A vlastně pro mě je to úplně neuvěřitelný jako pocit, že moje dítě hrozně rádo chodí do školy a když je nemocný a my mu řekneme, že prostě nebude moc tenhle týden do školy, tak se nám tam rozbrečí prostě, jako je to úplně boží prostě. Pak je otec v klidu, může se stát nejoblíbenějším učitelem. Přesně, nemusím se stresovat, jestli tam to dělají dobře nebo ne a tak, no. Co vítězství v anketě Zlatý Amos udělalo s vaším egem? Nespěchl jste trochu? Hrozně moc se snažím, aby ne. Asi trošku jo. Ať jsem vyhrál, nebo bych nevyhrál, nebo tak. Tak by to vlastně jako nic nezměnilo na té mý osobě. Furt pro mě je nejdůležitější to, co dělám s dětskama, to, co dělám na internetu, to, jakým způsobem prostě fungují moje weby, že to těm dětskám pomáhá, jakým způsobem jako funguje můj YouTube kanál. Myslím si, že jsem nespichnul, ale párkrát jsem ujel třeba v nějakém rozhovoru, kdy jsem třeba jako moc tlačil nějaký svůj názor, že jsem říkal, a takhle to je, prostě jako Valášek si to takhle myslí, že takhle to je a tak to je. A přitom to třeba vůbec tak nemusí být. Jo. Takže že tím, jak si vás lidi furt ptají, takže najednou začnete mít pocit, že ten váš názor je ta správná odpověď, jo. Což si myslím, že jako nemusí být. No. Nebo určitě nevím. Jaké jsou vaše osobní výzvy do nového školního roku? Moje výzvy do nového roku jsou vlastně vesměs řekl bych výhradně spojený jako s matematikátorem a s LearnTube. Řekl bych, že většina výzev, jako který mám a tak, jako leží jako mimo školu. Jo? Protože v té škole je to vlastně hrozně jednoduchý. Máte děcka, s nima dlouhodobě pracujete, děláte to nějak, jako baví vás to, je to baví. A je to vlastně jako takový bez nějakých vyhrocených okamžiků, jo, pokud se vyloženě třeba něco nepokazí s někým, nevím, jo, ale z hlediska nového školního roku a tak ty výzvy jsou spíš v těch mých projektech, no,